Počkej, já ti tam napíšu rovnou vzkaz. Ahoj Honzo, když to budeš číst, tak přesně tohle je ten čurák. Aby jsi to poznal, víš, až budeš pracovat. Jo, no, jasný. Teď. Hele, technická otázka. Už jste někdy viděli Silase, jak kástí Daisy od Iverna? Hrozně zajímalo, jestli to jde a jak to vypadá a jak je silná. Jestli ti pak třeba nedá knock-up za 2000 nebo něco, víš co? Ne, já nechci hrát APčko. Já se zahraju Jonáša. Oh my god, okay, it's happening. Everybody stay calm. What's the procedure, everyone? What's the procedure? Stay calm! Já se zblázním, jestli to takhle půjde dál. Pánové, díky moc za rýšaby, hezky se bavte. Teda já vím, že je to těžký tady v tomhle kolektivu, ale... ale aspoň se snažte, aspoň se tvařte, že vám to nevadí, že tady je Varoušek s náma. Oho, já myslím kanona. Jde už FF? Nejde. Tak začal na druhé straně, ne možná? Už je tady. Jsi ready? Jo. Dobrá práce, kamaráde. Teď nás odvez do Salieriho baru. Tak a můj oblíbený item z poslední hry, díky kterému to zase celý poseru. Klasický Gale Force. Ty jsi hezký jak moje máma. Kámo, ty vole, to je hustý tady. OK, ten typ si o to říká. Ježíš, já jsem ale. Já běžím na bot. Aha, mám moc damage, ty vole. Sakra, zabili nám černýho Alistara. Rasisti. Tak to je na report, no. Ale už tady. Bude asi hard pushovat, co týpek? Všechny podíky. Kde pak je? Jo, je na draka. Jde tam levelán. Mám mečko za dvě. Pojďme na postavím, pojďme. Ty vole, ještě že mají toho Iverna, jak bych neměl čerstvý red buff až ke dveřím furt. Nemá... Pozor na miru, jo? On pak poletí z pakáží, jak to zapušuje. Mhm. Teda pokud to zapušuje, on se mě bojí. Ahoj, vítej v supertaní, chlubíku k Snappyho. Pacha lepa. OK. Asi na to nice. Na co čekáte korky? Nevím, on ji nechtěl používat totiž. To chtěl nechat na nějaký gank nebo roam. Ale jakože strašný, to mě zajímalo. Ty vole, to musí být hodně kvalitní pornost, tam stahujete Štěpán nice. Kavera. 4K aspoň? No to bude minimálně 4K tohle. To je ještě na spátku, velmi je tady nahoře. Já chci tou kanonu. Ten herdin pick úplně nevychází. Dobrý, tak tam nejde. Tak kdo to feedí, kdo to je plája, aha. Kam jdu rozvrat bázy. Počítá se korky ty mátky, jakože já nepoužiju mátku. Ale jo, použila mi účko. Jako package? Ne účko. Okej. Package se většinou pinguje jako účko. U Kasarina ještě. Jdeš do prdele! No, u Kasarina je to nejlepší. Použij lůčko, oši. Tak já jdu taky použít lůčko někam. Čep. Nebojte, Štěpánka dostala přesně ty dárky, který si tak moc přála. Jako třeba žehličku. Sapo. Ale bez prkna, takže musí nám zapnout. Že jsem jí k tomu chtěl dát prkno, ale to nakonec. Jsem si řekl, že nechám na výročí. Počkejte, já mám ještě stavky. Varoušku, ty seš fakt nejhorší člověk ve vyžírání všeho. Ty ani to vyžírání neumíš prostě. Já jsem ti to žábu tady smajit, to ty dálky všechny. Víc jsem ti chtěl mnohy tort. Ne. Ne. Nefunguje. Ale já mám tu pomoc, protože mi tady potřebujete. Počkej, hlavně, ne, on se jde pro to blíž. Leblanc, flash. Tu mám Gale Force, já jsem mi mohl zabít oba, já jsem trouba. Přitáň se. Oh, trouba. Ne, ještě chvilku vydrž, tak. Ještě chvilku vydrž. Tak. No. No. Freakily to byly, jo. Ale my. Na špatný straně. Jde. Čole, ano. Počkej, oni to tam dojde. Leaning cruise. Not that tryhard. Já jsem vyčel spomenat, že nechtíkne. Ty vole, on je naflešoval, what the fuck, když to udělal sebevraždu. Mě tak zmátl, nevím jestli je genius a zahrál to tak agresivně, že věděl, že mě outplayne, anebo jestli je úplnej odsas a fakt si myslel, že mě zabije. Prkno je Petr, jste chytří. Ano, přesně tak, já jsem Štěpán se dal žihličku a prkno jsem já. Jsi flešoval, jo, on do mě dal Valkýru, že jo, to jsem fakt nečekal. Toto jsem opravdu nečekal.
Co je vole, tady je krab, ale on má tolik práce s vyžíráním midlane farmy, že prostě si nevezme těch 150 goldů z krab. Pohodě, tady je redba. Berou baruše nebo co dělaj? To je docela v prdele, ne, podle mě. Jako jeno. Jeno. Jak to, že nedávají FF, to jsem fakt nečekal, jako. To není vest, to se nefefuje. To zase na druhou stranu je to flex. Já bych taky nedával FF, ale jakože je obdivuhodný, že někdo jiný má podobný přístup. A to hrajete proti botům. Really? Double smite. Já to nevykástím, kámo, ale jak lucky je. Co na mě posral, ty vole, ty vole. Já takhle. Já nevím. No počkej, proč mi bere jungly? To se nedělá, víš, že to? Nechám ti tam jednu slípku, no. Děkuju, to je velice hezké od tebe. To je hodní, ty vole. Na sebe. Trošku víc nedáme. Pohodě. Pořád mám větší farmu než naši midlaner, takže to tak. No, no, já co dobu jenom roamuju. Kam? Nevím. Meanwhile, to už je zpětlý, zase. Já jsem neodolal, já jsem tam musel jít, škoda, že jsem nepoužil správně ten Gale Force, ještě bych to přežil asi. No, tak tam jde se, já ale jsem nič nemám. Víte, Vejnou, tak mám strašnou radost, ze života. Ne. Já věděl, že to ekopie, ale potřeboval jsem na ní s takovou pasivku. Někdo dobrovolně vracel. No jo, počkej, se dostane pryč. Zdravím ex na pilu. Haha. Nějací minionci, ať se můžu dojít. Karu zaváme. Co to? Lazy me rolling, we hate him. Já si smaj, tu. No, jak si jít, vlastně. Lazy. Ne, já trolim. Nope. Já nemám manu. Ah, fuck, au, moje HPčka. Kde mám HPčka? Je, tam bude soul, ale my nechcem finishnout ke celu. Ne, go. Ale ne. Žiješ? A jo, lol. Jo. Jsi zapojil, že jsi marksman, nebo co ty vole? Jo. Je tam dušička dračí. Nejvíc toxičtí hráči na Eastu jsou Poláci, podle statistik. Honzíku, otázka. Zase myslím, to jsou Češi, ne? Já myslím, že Češi, no. A nebo Slováci, to je taky bočková pětka. Slováci neexistují. Já myslím, neexistují. Že takový statistiky nemám. Tak jsem stále, že to jsou Češi nebo Slováci, vidím. Ty vole, Leona mě zabije, ne kámo? Já jsem nechtěl dát kvěčku, abych naletěl do báze. Takže po všech těch fightech, který tam odvedu, tak mě zabije prostě posraná Leona. Tak když se na to koukneš, tak jsi z nich asi jako nejlepší hráč. Kamoš! Kamoš! Pocit, že jsem s tebou nekamarádi, ale... To je Vayne Hunting tohle, to žiju jenom. To je lovecká sezóna. Nice, on do hate him. Co si tím našeho ne, končuje hru? Počkej, vy tam trak. Tam tryhard. Ne, tryhard mě mi zabíjí, no ne. Fuck! Outplay. Dobrý. Žiž. Dup se mrdil. O můj bože, děkuju moc. Čau.